Je to velká radost, malá radost. Martin Lučinský dneska má 45. narozeniny. Co by tomu asi řekl dva body, co tomu říkáte vy? Já bych řekl, že se asi zhodneme oba dva, že v tuto chvíli pro nás je málo. My musíme, nebo chtěli jsme bodovat 100%, takže já to cítím, že to byl dneska ztrátový bod, i když ten vývoj, jako nehrali jsme dobře, jo. Kdybych se měl, jak jsme hráli, tak možná dobré dva body, ale my musíme víc. V tu chvíli prostě dokonce už nezbyhalo toho tolik, aby jsme si mohli dovolit doma ztratit bod. Nakonec poslední minuta, velká šance Vítkovic, mohlo to být vlastně ještě daleko horší. Jo, samozřejmě, no a my jsme chtěli asi odčinit ten minulý zápas a strhnout to v posledních minutách na svoji stranu. A myslím, že všichni jsme chtěli prostě, jak jsem řekl, za tři body, takže my jsme se snažili do poslední minuty hrát a z toho to vyplynulo, že měli situaci 2-1, takže asi jo, potom ještě dobré, ale já to beru ztrátu. Díky moc, Rosemíle. Díky. Prostě ten pohled na tabulku je docela neúprostný, protože samozřejmě ta vaše situace není dobrá a teď ještě jste si pohoršili, i když jste vyhráli teda. Přesně tak, já nevím sice ten druhý zápas, ale my máme na ně ztratu tři body, takže my musíme 100% budovat dolů, takže doma za tři body, takže jsme si pohoršili, jo, zas obod, zas obod to a v konečném součtu prostě to uvidím, jestli nám bude chybět, ale jak jsem říkal, vyhrali jsme, ale nemám z toho úplně, že by to bylo, i ta hra nebyla, aspoň co já můžu říct za sebe, nebyla optimální. My jsme sice začali dobře, těch prvních 10 minut, tam jsme i dobře bruslili a potom dostaneme jeden gól a já si myslím, že konec první třetiny, druhá třetina se jako zlepšila, nemůžu říct, ale já jsem to cítil, aspoň nebylo to úplně ono, že víc prostě se tlačí do té brány a možná by se to strhlo, jo, že bychom vyhráli, ale takže nevím čím, jako si myslím, že to nebylo úplně ten optimální zápas, který bychom měli sehrát. Je to ubíjející, že vlastně teď to nemáte vlastních rukou, že musíte vyloženě se spoléhat na to, že vám musí Vary nebo Vítkovice pomoct. Přesně tak. Jak chcete nebo nechcete, stejně jako máte v hlavě trošku nad tím, i když to chcete, aby to šlo ven a myslet jenom na ten zápas, ale trošku podvědomě si myslím, že každý chce a možná z toho to někdy vyplývá, že někdy jsme o kroky později samozřejmě to není příjemné, ten pohled na tu tabulku. Ten barážový strašák se jakoby čím dál tím reálnější nabírá obrysů. Já podat tomu, jako, že nevěřím, ale si myslím, že to nebude, jo, ale jak říkám, jsou 4 zápasy do konce a my budeme bojovat do posledního zápasu. No. Uvidíme teď určitě, aby jsme na to nějak mysleli, že teď my budeme chtít prostě vyhrát další zápas, máme Pardubice doma, takže my to musíme odčinit a vyhrát a teď už si myslím, že teď už nebude čas na to ztracet, takže my musíme teď každopádně porazit 2x Vary a uvidíme, co potom. A i kdyby došlo na nejhorší, hlavně najít tu herní pohodu, jako abyste se fakt dostali do nějaký, já vím, jo, že teď se to hledá těžko. My se snažíme, jo, i některé situace rozebereme a snažíme se k tomu něco říct, aby jsme se pozitivně, aby jsme nemysleli jenom prostě, jo, co se stane, co bude, na to nechceme myslet, ale chceme samozřejmě to naladit, ale pořád se to nějak nedaří, pořád něco nám k tomu. Kdybychom věděli, a my říkáme, my si povídáme o tom, nebo snažíme se to, čím to je, rozebrat, ale nějak není to úplně ono ještě. No.